Starter, časomíra, všechno je připraveno. No a my budeme startovat tím chodíkou. Závodnice na místo, připravte se. Pozor! A je odstartováno Anička, klasicky na koši. I když se zdržením, ale dává košík, nabíračka Kristý. Zuzka tlačí vodu dopředu. Ale bohužel jsme se rozpadli na levém proudu, to bude nepříjemná ztráta času. Strojnice dobře zareagovala, nevzdává nic. Já doufám, že tam budeme mít vodu, máme vodu, voda. Anička zvedla koš, takže rozhodla o tomto rozběhu a my zapisujeme neplatný pokus.